Dámy a pánové, vážení hosté, spektabiles, přátelé, dovolte mi, abych vás jménem předsednictva České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně uvítal na 66. Purkyňově dnu, slavnostním setkání České lékařské společnosti, které se tradičně schází v Líbochovicích, abychom si připomněli Jana Evangelistu Purkyně. Tentokrát mimořádně nejsme na zámku v Saturnově sále, který je v rekonstrukci, ale myslím, že i tady je důstojné prostředí. A ono nejde ani o to, jestli sedíme v takovém nebo takovém sále, jde o to, abychom ocenili, a dnes je k tomu ta příležitost, ty, kteří udělali pro českou medicínu, možná i evropskou a světovou medicínu daleko víc, a které dnes předseda České lékařské společnosti ocení. Já mezi námi vítám všechny, kteří jste mohli přijít. Zvlášť srdečně vítám kolegy ze Slovenské lékařské společnosti, předsedu Slovenské lékařské společnosti, pana profesora Brezu a pana profesora Pajera, místopředsedu Slovenské lékařské společnosti a děkana Lékařské fakulty Komenského univerzity v Bratislavě. A samozřejmě i naše tady spektabiles vidím na oceněné hosty. Jsem rád, že je mezi námi někdo, kdo už Purkyňovu cenu dostal. Eduarde, rád tě vidím. A doufám, že všichni prožijeme krásné a příjemné dopoledne. Já, než přejdeme k té vlastní naší části, už jsem začal tím, že jsme v Libochovicích, v Purkyňově rodném městě, bych poprosil pana magistra Zůnu, starostu města Libochovic, jestli by byl tak laskav a přivítal nás na půdě jeho města a řekl nám pár slov k Purkyňovu a Libochovicím jako takovým. Pane starosto. Dobrý den, vážení hosté, pane profesore, vážené předsednictvo Lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Je mou milou povinností, tak to už po šesté, po páté, před vás předstoupit a přivítat vás v našem městě, ve městě, ve kterém se narodil Jan Evangelista Purkyně, náš nejvýznamnější rodák. Já už jsem mnohokrát přednesl, že jsem nabyl pocitu, že k odkazu Jana Evangelisty Purkyně se jako město neumíme úplně pořádně postavit. Doufám, že za poslední léta nejenom tím, že jsme před 5-6 lety uspořádali videomapping, právě který mapoval nejenom život, ale samozřejmě i práci Jana Evangelisty Purkyně, ale snažíme se samozřejmě i více spolupracovat s Univerzitou Jana Evangelisty Purkyně a vlastně připomínat si nejenom sami sobě, ale i našim občanům a hlavně žákům základní školy Jana Evangelisty Purkyně, proč vlastně ta základní škola nese jeho jméno. Takže doufám, že i v tomto se pomaličku budeme lepšit a že samozřejmě i budoucí vedení města na nás naváže. Taky by se vám chtěl popřát nejenom hezky prožité a zajímavé dopoledne, ale české medicíně, jestli tak mohu říct, tak přeju, aby se stále a stále rodily takové persony, jako sedí tady přede mnou a je mi ctí k vám promlouvat. Takže to přeju české medicíně mnoho hezkého rozhodování i předsednictvu české nebo lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně a užijte si dnešní den. Děkuji. Moc děkuji panu starostovi za milé přivítání. My si toho velmi vážíme, že ta spolupráce i s městem Libochovice je excelentní a že se můžeme takhle přátelsky setkávat a že vždycky se vidíme navzájem velmi rádi. Dnešní den je věnován především udělení další Purkyňovy medaile. Před chvílí běžela smyčka s již oceněnými osobnostmi a vidíte sami, když se na to podíváte, že je to soubor opravdu špičkových vědců, špičkových lékařů, vysoce morálně postavených lidí a odborníků opravdu na svém místě, ať už v české, nebo evropské, či světové medicíně. Jsem rád, že mezi ně dnes můžeme zařadit pana profesora Hanuše. Musím říct, že každý rok předsednictvo České lékařské společnosti vybírá z návrhů, které se objeví z jednotlivých lékařských společností a jsou to vždy osobnosti, které by si vlastně všechny zasloužily takové ocenění. A jsou to ti, kteří udělali hrozně moc pro medicínu. A
Přesto i mezi tím letošním výběrem musím říct, že výběr pana profesora Hanuše pro nás nebyl vůbec žádným problémem, ba naopak, že jsme i mezi těmi opravdu špičkovými lidmi bez problémů vybrali pana profesora Tomáše Hanuše. A já teď poprosím předsedu České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně, pana profesora Štěpána Svačinu, aby byl tak laskav a řekl nám pár slov o jubilantovi a následně mu předal ocenění. Tak já jsem moc rád, že můžeme ocenit pana profesora Hanuše po delším čase za zástupce chirurgického oboru. Pan profesor Hanuš samozřejmě zanechal obrovskou stopu v české urologii. Při tom chirurgickém zaměstnání však toho dokázal ještě mnoho dalšího. Přitom byl 15 let předsedou naší odborné společnosti urologické, což je nebývale dlouhá doba a většinou se ty předsedové střídají po kratší době, takže pro českou urologii udělal i mnoho v této oblasti, k tomu byl mnoho let proděkanem první lékařské fakulty, takže skutečně s podivem, jak se toho tolik dá všechno stihnout a jsem rád, moc rád, že to teda je završeno touto cenou. Tak Tomáši, blahopřeji. Ty drobné pády nijak neohrazily tu slavnostní atmosféru a slavnostní okamžik. Já si myslím, že pan profesor Tomáš Hanuš si zaslouží ocenění a gratulace od všech sále a bude k tomu dostatek příležitosti v závěru dnešního dopoledne, kdy on jistě ještě vystoupí, řekne nám pár slov a pak bude vhodná příležitost, abychom mu pogratulovali osobně. Dnešní program, tak jako obvykle, bývá spojen s přednáškami většinou z toho daného oboru, které připomenou rozvoj toho oboru, o kterém už tady byla řeč, že pan profesor Hanuš se zasloužil mimo jiné i tím, že byl 15 let předsedou odborné společnosti a jistě mnohým dalším osobním přínosem a činy. A já poprosím o první odbornou přednášku pana docenta Kočvaru, který promluví na téma intermitentní kateterizace v léčbě poruch funkce dolních močových cest. Dobrý den, vážení paní prezidenti, spektabiles, dámy a pánové, milí Tomáši. Jsem velmi poctěn vystoupit při této příležitosti předávání ocenění a zejména tedy přímo Tomášovi a chtěl bych vám přednést přednášku, která je blízká tematicky jeho medicínskému zaměření a posuneme se trošku do těch mladších let jeho medicínské kariéry. 50 let intermitentní kateterizace. Opravdu to byla revoluce v léčbě poruch funkce močového měchýře. Závažné poruchy funkce močového měchýře ohrožují pacienta jak rozvojem chronické nemoci ledvin, a tak jsou spojeny se značnými psychosociálními problémy. A klasický léčebný postup znamenal permanentní odvod moče a jak se ukázalo, ten tyto problémy vyřešit nedokázal. A byl to Sir Gutmann, který už ve 40. letech on byl německý, britský neurolog a otec paralympického hnutí a chtěl pomoci paraplegikům po míšním traumatu, kteří vlastně právě měli nějaký ten odvod moče a tak u nich zavedl intermitentní kateterizaci.
Lékaři katetrizovali muže, sestry katetrizovali ženy. A ukázalo se, že tento koncept je v širší míře nepoužitelný a tak se mnoho neujal. Nicméně i pan profesor Klika ve své monografii v roce 1950 zmiňuje autokatetrismus jako alternativu léčby poruch funkce, jako možnost, jak vyprazňovat močový měchýř. Nicméně až teprve Jack Lapides v roce 1972 vlastně přišel s konceptem, že zásadní je pravidelné cévkování. Proč? Protože na základě tomu lze zabránit roztažení distenzi močového měchýře, rozvoji vysokého tlaku v močovém měchýři, který potom může výrazně ohrozit funkce ledvin. A skutečně ti pacienti, většina z nich nakonec hlavní příčina smrti byly problémy s ledvinami a s močovými cestami. Takže on zavedl ten systém, zjistil, že teda musí katetrizovat a aby tento koncept splnil, zavedl takzvanou čistou intermitentní katetrizaci, ne tedy tu aseptickou jako Sir Gutmann, ale čistou intermitentní katetrizaci a hlavně on, třeba jednou cévkou se pacienti cévkovali opakovaně, pouze ji opláchli, uložili do čisté plenky a vlastně ukázal na malém souboru 14 pacientů, že najednou ti pacienti byli v pořádku, že neměli víc infekcí, to znamená, že ta distenze toho měchýře znamenala lepší prokrvení a daleko větší obrany schopnost. A že tedy není obavy, že by se zanesla významná infekce při těch katetrizacích a ještě za 4 roky na to potom na velkém souboru prokázal tyto svoje první výsledky. Totiž močový měchýř je primární nízkotlaký rezervoár, aby do něj mohla volně otékat moč z ledvin. A močový měchýř má vlastně, je to složitý, aby se splnilo to, že bude po celou dobu v nízkém tlaku a abychom ho mohli dobře vyprázdnit, tak se vlastně účastní všechna nervstva, parasympatikus, sympatikus i somatické nervy a musí být velmi dobře koordinovány, aby ta funkce dobře pracovala. No a pokud takováto koordinace chybí, tak potom se může stát situace, kterou vidíme zde schematicky a zejména nebezpečná je ta situace, když máme nadbytečnou aktivitu svěračů, to znamená neuvolnějí nám tu moč a může prostě, pokud je měchýř na to dostatečně nereaguje, je slabý, tak ten pacient nemůže vůbec močit. Ale většinou na to reaguje a potom nám vzniká vlastně taková kombinovaná situace, které říkáme detrusorosfinkterická dysynergie, neboli nesouhra toho svalu měchýře a svěrače a nesmírně nám narůstá tlak měchýři, a který se potom přenese na ledviny a ty ledviny velmi rychle mohou selhat. A my to potom můžeme velmi dobře měřit, kde nám výrazně narůstá při plnění tlak v močovém měchýři a přitom svěrač se nám neuvolňuje. A právě od začátku už byly přístroje, které toto měřily. Tady vidíte třeba měření u chlapce. No a tady máme přehled bibliografie Tomáše Hanuše 1980 až 1990 a všechny tyto články se týkaly právě poruch funkce močového měchýře, jak je diagnostikovat, jak je léčit a mezi nimi nám tady svítí právě ta intermitentní katetrizace, kterou nám poprvé tady pro Českou republiku ve své práci intermitentní katetrizace močového měchýře přinesl do naší země a vlastně od té doby se i začala tato metoda více užívat. Nebylo to jen přehledové sdělení, ale bylo to první sdělení na 20 pacientech, z nichž 12 mělo neurogenní měchýř a u nich všech ukázal zlepšení stavu horních močových cest, vymizení refluxu, snížení bakteriurie
a zlepšení kontinence moče. Vlastně ta intermitentní kateterizace je nejvíce indikována pro pacienty s neurogenními poruchami. Třeba u malých dětí, když se narodí, jsou po operaci meningomyelokely, nebo jsou to pourazové stavy, hlavně úrazy páteře, míchy. Jsou to i pozánětlivé stavy, či získaná onemocnění, například roztroušená skleróza. No a potom jsou to malformace různých urogenitálních traktů, jako je už vrozené, kde je potřeba nějakým způsobem pomoci tomu močovému měchýři, aby se dobře vyprazdňoval. A další indikací jsou i různé náhrady nebo úpravy močového měchýře, kde vlastně to spontánní močení velmi vázne nebo ani není dobře možné a tam se vytváří speciální vývod, ale je to vývod kontinentní, to znamená vlastně pacienti si do něj zavádějí cévky přímo tady, jak vidíme, takový ten kontinentní vývod. A vypadá to jako takový druhý pupek na tom břiše. No a zde vidíte, jaké jsou nynější doporučené postupy právě u těch dětí, které se narodí, jsou po operaci meningomyelokely a vlastně ukázalo se, že velmi rychle se mohou velká řada z nich se dostat do těžkých poruch s ledvinami, do renální insuficience a ukázalo se, že nejlepší přístup je zavést tuto katetrizaci okamžitě po narození. Třeba i 9x, 10x denně se ty děti katetrizují a má to tu výhodu, že to dítě si na to vlastně zvykne, že to pro něj není nic nenormálního. No a i u nás se provedla velká studie, Zachoval a spol před 6 lety, která mapovala využití intermitentní katetrizace po míšních úrazech. A ukázalo se, že běžná katetrizace je kolem 6x denně, že pacienti to dobře snáší a většina z nich se autokatetrizuje. Jenom 16% byla katetrizována ošetřujícím personálem, případně rodinou. No a jak se to dá realizovat, tato katetrizace? Učí se ošetřující personál tak, aby mohli sestry katetrizovat muž, nejen ženy, ale i muže na různých simulátorech a potom při těchto kurzech dostávají certifikát zvláštní odborné způsobilosti pro katetrizaci. Tak to vypadalo na začátku. Byla jedna cévka, kterou se ty pacienti katetrizovali, dali si na to trošku gelu, aby snížili to tření v tom kanálku. V současné době ta situace je zcela jiná. To se podařilo, vlastně, že jsou nyní k dispozici cévky s hydrofilním povrchem, takže krásně kloužou močovou trubicí či vývodem a dokonce je to uděláno tak, aby pacient se jich nedotýkal, to znamená, jsou to různé možnosti, buď je obalené částečně v igelito, nebo mají takový posuvný jezdec, který to umožňuje. No a různé ty firmy umožňují tak, aby to bylo pro ty pacienty co nejlepší, protože tam to je důležité, aby ti pacienti byli schopni to provádět. No a tak jak jsem řekl, 4 až 6x denně, cévky 12-16 šariér a u dospělých se snažíme, aby porce vymočené byly kolem, vycévkované kolem 300-400 ml. A tady máme takové velmi krátké video nácviku rodičů, nácviku katetrizace dívenky. Tak to probíhá. Zpočátku samozřejmě ty děti se bojí, i když třeba po té operaci meningokély oni nemají takovou citlivost té močové trubice, ale potom si na to zvyknou. A tady máme zase jiný příklad dívky, která má vývod, zde má náhradu měchýře a takovýmto způsobem se sama cévkuje. Mohou být s tím spojené logicky problémy, každého to napadne. A hlavně problémy mohou mít někdy více ženy, pacienti na vozíku, nepochybně. Někdy se objevuje více infekcí, ale je to velmi individuální, hlavně když mají současně problémy se stolicí. Má to také nevýhodu, že
třeba muži, kteří mají postižení a necítí tu močovou trubici, že se můžou sami poranit, protože necítí bolest. Dokonce jsou případy, že mohou si i tou cévkou perforovat močový měchýř, zejména pokud je třeba zvětšený pomocí střevní záplaty. A nevýhodou může být i to, že je to tak jednoduchá léčba, že někdy pacienti a nebo i lékaři jim toto nabízejí místo toho, aby se jim vyřešila definitivní problém, například řešení striktury močové trubice nebo třeba operace prostaty. Ale zásadní je, že, a víme to po těch 30 letech, vlastně 40 letech, že intermitentní katetrizace zásadně může a změnila život pacientů, ale zásadně výběr těch pacientů. Správná indikace, jejich motivace, jejich schopnosti poučit pacienti o té náročnosti, ale o perspektivě pozitivních změn, která zásadně změní jejich aktivity v práci, ve sportu, v intimním životě. Pečlivý nácvik a zajištění pomůcek velmi pomůže pacientům, důraz na pravidelné cévkování a odborný dohled a podpora musí trvat stále. Jen bych chtěl říct, že v USA se cévkuje 400 tisíc pacientů. Takže jenom tím jsem chtěl ukázat na význam a pan profesor Hanuš nám to zavedl do naší země před 40 lety, tak mu děkujeme. Děkuji za pozornost. Děkuji panu docentu Kočarovi za mimořádně zajímavou přednášku, která se dotýká citlivého tématu. On jistě mluvil i z pohledu člověka, který se dlouho věnuje dětské urologii a těch dětí je bohužel dost, kteří se rodí s takovýmhle postižením, ty neurobiolokély a podobně. Myslím, že dominantní dnes je to problém především u pacientů se spinálními poraněními, kteří jsou paraplegičtí a kteří mnohdy končili urosepsí právě proto, že se jim zanesla infekce do močových cest a už nebylo další řešení a pro ně je to opravdu extrémně důležitá věc, kterou vnímají strašně citlivě i z hlediska lidského, sociálního a podobně. Je to velmi záslužné a myslím, že panu profesoru Hanušovi by všichni ještě jednou poděkovali, kdyby tady byli a mohli se hodně vzdělat. My teď poprosíme o další přednášku předsedu České urologické společnosti, pana profesora Zachovala, který bude mluvit naopak o mužské stresové inkontinenci posledních třech desetiletích a jak se to daří chirurgicky řešit. Pane profesore. Dámy a pánové, dobré dopoledne. Dovolte, abych pokračoval v přednáškách na téma vývoj chirurgické léčby mužské stresové inkontinence v posledních třech desetiletích. Je to opět citlivé téma, téma z funkční urologie a urologie jako obor, samozřejmě jako ostatní obory, má celou řadu podoborů, kromě onkourologie, andrologie, sexuologie, litiázy, infekcí. Je to i takzvaná funkční urologie a ta se zabývá především poruchami dolních močových cest, to znamená močového měchýře a jeho svěračů a vlastně pojednává o tom, jak tato jednotka funguje a eventuálně o jejich poruchách. Čili týká se to především poruch mikce a inkontinence, tedy velmi citlivé téma, které samozřejmě asi zajímá nebo bude zajímat všechny z nás. A proč jsem si vybral toto téma chirurgické léčby mužské stresové inkontinence, je jednoduché, protože profesor Hanuš stál vlastně u začátku této léčby před mnoha lety, rozvinul ji a byl jeden z těch průkopníků a zakladatelů léčby stresové inkontinence u mužů, což je tedy, víte, zásadní problém pro ty muže, kterých se to týká. Inkontinence, jedná se o jakýkoliv mimovolný únik moči. My jako urologové nějakým způsobem kvantifikujeme a podle toho pak postupujeme i v léčbě. Rozeznáváme dva základní druhy inkontinence a to je urgentní inkontinence a stresová inkontinence.
Ta urgentní je způsobena hyperaktivitou nebo hypersenzitivitou močového měchýře a stresová inkontinence nemá nic společného s psychickým stresem, ale ten stres je zde míněno, je to převzato z angličtiny, jako abdominální stres, to znamená zvýšení nitrobřišního tlaku, například při fyzické námaze, při kašli a podobně. Takto je míněn stres, definovaná stresová inkontinence. A v případě, že se je přítomna teda hypoaktivita toho sfinkteru, to znamená nedostatečná funkce sfinkteru, tak potom dochází k té stresové inkontinenci. Samozřejmě mezi mužem a ženou jsou dost podstatné rozdíly anatomické, které vedou k rozlišné diagnostice, ale hlavně léčbě těch poruch, jak urgentní, tak stresové inkontinence u jednotlivých pohlaví. Toto už zde zmiňoval docent Kočmara, a to je velmi složitá inervace dolních močových cest, kdy vidíte, že jednak ty dolní močové cesty jsou inervovány z torakolumbální oblasti, sympatikus, parasympatikus ze sakrální oblasti a ze stejné oblasti odstupují i somatické nervy k svěrači, který je volně ovládaný. A poruchy vlastně všech těchto struktur a i vyšších struktur od míchy mohou způsobit ke funkční poruchy a inkontinenci v oblasti dolních močových cest. My ty poruchy funkce dolních močových cest dělíme na dvě skupiny. Jednak to jsou jímací poruchy a jednak vyprazňovací. Ta jímací porucha může být buďto způsobená poruchou relaxace toho močového měchýře během plnění, anebo právě sníženou aktivitou sfinkteru, o které budeme mluvit. Ty příčiny mohou být dvě základní, jednak je to příčina myogenní, to znamená, že ta příčina je opravdu v tom samotném sfinkteru. Sfinkter je nějakým způsobem porušen. Většinou jsou to poranění jatrogenní, které vznikají při operačním výkonu, radikální prostatektomii, která se provádí pro karcinom prostaty, relativně vzácně, jsou to při chirurgických výkonech pro benigní hyperplázie prostaty, nebo pokud se operuje u uretroplastiky a podobně v oblasti toho svěrače. Dochází k těm myogenním poruchám i při traumatech, především při traumatech pánve, a které způsobí poruchu toho svalstva. Druhou příčinou jsou tedy neurogenní příčiny, kdy ta nedostatečná funkce svěrače je způsobená poruchou té inervace svěračů. Ty svěrače je to celý komplex, který se skládá z hladké svaloviny i z příčně pruhované svaloviny, čili ta inervace je tam kombinovaná. A porucha této inervace může vést k inkontinenci stejně jako porucha v těch vyšších centrech od míchy výš k mozku. Ta prevalence inkontinence u muží obecně těch obou typů se udává až v 39% a stoupá s věkem. Co se týká té stresové inkontinence samotné, tam jako nejobávanější komplikací je po operačním výkonu po radikální prostatektomii. Vidíte, že radikální prostatektomie se provádí pro karcinom prostaty. Karcinom prostaty v současné době je nejčastější zhoubné nádorové onemocnění u mužů, takže ta jeho incidence je obrovská. S tím souvisí pak i ten nárůst té inkontinence v posledních desetiletích s tím, jak se rozvinula operační léčba. Zpočátku to byly otevřené prostatektomie, potom laparoskopické, dneska většinou už robotické prostatektomie. Dneska máme kolem přes 3000 výkonů ročně, především těch robotických prostatektomií. Ten výskyt stresové inkontinence se udává v širokém rozmezí, ale nejčastěji je to kolem 5-10%. Naštěstí s rozvojem té robotické operativy
V posledních letech se udává snížení té incidence spíš k těm 5%. A to široké rozpětí, které mi to udáváno v různých studiích, samozřejmě způsobeno celou řadou faktorů, které jsou zde vyjmenovány. U operace pro benigní hyperplázii prostaty, ať už se to provádí transuretální resekcí, laserovými metodami nebo jinými, je ten výskyt velmi malý, je to v oblasti promile. Ty příčiny mohou být i neurogenní, jsou to úrazy míchy většinou pod úrovní sakrálního nervového centra, které je v oblasti S2 až S4, tedy sakrální míchy. Jaká je léčba té stresové inkontinence u mužů? Tady jsou tři základní opatření, která máme. Jednak to jsou taková režimová opatření, jednak je to konzervativní terapie, ale základem, jak uvidíte, je chirurgická léčba. Mezi ta režimová opatření patří celá řada takových pravidel, jako je adekvátní léčba komorbidit, staráme se o správnou diurézu, její načasování té mikce během dne pomocí nastavení medikace, léčby zácpy, samozřejmě upravení životního stylu a dietních opatření, ale i behaviorální terapie. Bohužel na závažnější stupně té stresové inkontinence, které vidíme po té radikální prostatektomii, ta režimová opatření příliš efektu nemá, je to pouze na ten opravdu mírný stupeň. Stejně tak je to u té konzervativní léčby, která se skládá tedy z fyzioterapie, různé typy cvičení, ale i různé typy stimulace, ať je to elektrostimulace, magnetická stimulace nebo neurostimulace. Farmakoterapii bohužel to nedisponujeme v současné době nějakým farmakem, které by zlepšovalo tedy funkci svěrače u mužů. Základem je tedy chirurgická léčba. Vidíte, tady je přehled celé té léčby. Já se o tom proberu ty jednotlivé typy, aby jsme měli přehled o tom, jak je možno dnes vlastně tu stresovou inkontinenci, zejména po té radikální prostatektomii, léčit. Jednak to jsou takové periuretrální implantáty, anglicky bulking agents, čili to jsou nějaké látky, které se aplikují do oblasti kolem uretry a oni vyboulí tu uretru tak, aby tam způsobili obstrukci a pomohli udržet inkontinenci. U mužů používají se různé preparáty. Tady vidíte na těch obrázcích otevřenou uretru a po aplikaci těch bulking agents, že dochází k té obstrukci toho lumen uretry a zlepšuje to inkontinenci. Bohužel tyto preparáty mají jenom menší efekt a velmi často jenom dočasný. Potom máme vlastně celou řadu implantátů, které implantujeme do oblasti té uretry. My je dělíme v základě na dva typy. Jedny jsou takzvaně cirkumferenční a jedny jsou necirkumferenční. Ty cirkumferenční si můžete představit jako manžetu, čili tonometr, to všichni známe, a v případě tonometru vlastně ta manžeta obepíná jako manžeta tonometru tu močovou trubici a tím, že se její vlastně obvod stáhne, tak způsobí tu obstrukci dolních močových cest, čili to jsou ty cirkumferenční a pak jsou necirkumferenční, které pouze z jedné strany splošťují tu močovou trubici. Jako ty necirkumferenční se používají takové implantáty, které jsou zde ukázány, jako balónky, které se přes perineum implantují k té močové trubici, dají se postupně nafukovat, naplňovat tak, aby stlačovali tu močovou trubici. Čili to je jeden ze způsobů, říká se jim proakt. Potom z těch necirkumferenčních vlastně to se dělí ještě na dvě skupiny, a to na ty, které my
implantujeme, operujeme do těla a dále už s nima není možné nic dělat, už tam jsou stále v té podobě. To jsou takzvaně neadjustabilní a pak jsou adjustabilní, to jsou ty, které my pak můžeme nějakým způsobem dále upravovat podle toho, jak ten pacient to potřebuje. Tady je jeden, jsou to takové pásky většinou, tady jsou ukázány na, vlastně na té pánevní kosti, spodní ramínka kosti stytké a přes ně taková síťka, která tlačí na tu močovou trubici, kterým takovými šrouby nebo řeby na ty spodní ramenka fixována a tím, jak tam tlačí na tu močovou trubici, způsobuje obstrukci a tedy zlepšuje tu kontinenci. Potom tady v těch tabulkách vždycky vidíte, jaké můžeme dosáhnout výsledky těch jednotlivých metod. Další páskou, kterou používáme, je takzvaná páska Advance. To je velmi podobná pásce, která se používá u léčby stresové inkontinence u žen, která se vlastně podkládá ta močová trubice a vyvádí se jehlovou metodou transobturátorně takhle v té ventromediální části obturátorové membrány, tak aby se neporušily ty nervní a cévní struktury v této oblasti. Bohužel ten stupeň evidence u těchto implantátů není vysoký, ty studie nejsou dostatečně provedené, nemáme dost velký počet těch pacientů, čili my víme, že oni fungují spíše u té menší a střední inkontinence a muži s těžkým stupněm spíš potřebují ty cirkumferenční, to znamená ty, které obklupují tu močovou trubici dokola. Z těch necirkumferenčních, to znamená, co tlačí jenom z jedné strany, pak máme ještě ty, které můžeme upravovat, takzvaně adjustabilní. Tady je z nich jeden příklad, to je páska Argus, která má uprostřed takový polštářek, který se implantuje na tu močovou trubici a pomocí těch pásek, ty pásky jsou vyvedené nad sponou stytkou suprapubicky a vidíte, že ta páska je taková korálkovitá a lze tam pomocí takových závlaček postupně upravovat ten tah pooperačně, to znamená přitahovat nebo umyslně povolat, jak to ten pacient potřebuje. Podobně toto vypadá jako tedy z oby, ale je to taky urologický implantát, který se jmenuje Remax, který se takto vlastně upevní na tu močovou trubici a přitahuje se opravdu takovým šroubovitým pohybem v podbříšku, tak aby byl dobře nastaven ten tah. A toto je poslední páska, která se z těchto implantátů používá. Je takový inflantabilní polštářek, kam se plní tekutina, fyziologický roztok a fixuje se vlastně pomocí pásek na ta stytká ramenka a tím, jak je tam takový speciální port, který je uložen ve skrotu a jehlovou metodou transkutání lze potom adjustovat ten potřebný tlak na tu močovou trubici. I u těch adjustabilních implantátů nemáme dostatečný počet těch studií a vypadá to, že se hodí spíše k léčbě té menší a střední inkontinence. Pak máme ty cirkumferenční, to znamená s tou manžetou, která obepíná tu močovou trubici a těm se říká umělé svěrače a to je právě pole pana profesora Hanuše, který vlastně tuto metodu k nám zavedl v roce 1992, čili to máme dneska přes 30 let, 32 let, ta metoda existuje a dlouhá léta to byla vlastně jediná metoda léčby mužů s těžkou stresovou inkontinencí po těchto operacích. Ten systém, ten se jmenuje AMS 800 a skládá se ze třech částí, právě z té manžety, té močové trubice, z rezervoáru tekutiny, která se přečerpává pomocí takových spojovacích hadiček do té manžety nebo zpátky a tady je právě takový ovladač, který je uložen ve skrotu.
ten pacient má vlastně přes celý den naplněnou tu manžetu a pokud on se chce vymočit, tak pomocí toho ovladače aktivuje to vypuštění té tekutiny z manžety do toho balónku na určitou dobu. Ta manžeta povolí, pacient je schopen se vymočit a pak se vlastně zase zpět ta manžeta napustí. Toto vlastně bylo základem léčby posledních, dejme tomu těch 30 let. V posledních letech se objevují i další svěrače, jeden z nich je, které jsou adiustabilní, tam se zase dá to sevření té manžety upravovat. Jeden z nich byl takovýto vlastně implantát Arroyo, kde vidíte zase tu manžetu, rezervoár a ovladač a je to možné do takového speciálního portu tam tu tekutinu připlňovat a tím zvyšovat vlastně tlak. Tady je takový velmi jednoduchý sfinkter, který se objevil nedávno, jeho jméno je Zephyr a ten se skládá jenom ze dvou částí, vlastně ten ovladač spojený s tím rezervoárem tekutiny a manžeta, čili velmi, velmi jednoduchý svěrač. A posledním z těch novinek je svěrač, který je Victo, opět velmi podobný princip, manžeta, rezervoár, ovladač a ovladač je sportem na jehly, pomocí již se dá ten tlak upravovat. V budoucnosti možná bude mít svou roli i telemedicína v urologii, tam zatím tolik není, kromě té robotiky, možná, že se dostaneme, jsou nové svěrače na trhu, které mají ten ovladač elektronický a nadálkové ovládání, možná bude možné vlastně tyto systémy ovládat na dálku. Uvidíme, jaká bude jejich budoucnost. Čili to, co směřuje teďka ten vývoj k tomu, je zvýšení té účinnosti, snížení komplikací a technických selhání, tak, aby se ty systémy daly pooperačně upravovat, zlepšily se ty biomateriály, aby bylo méně komplikací a technicky se ty implantáty vylepšují. Možná bude v budoucnosti možné je ovládat na dálku. Já děkuji za pozornost a ještě na konec té přednášky bych chtěl dodat, že vlastně profesor Hanuš byl u zrodu vlastně systematické funkční urologie v České republice, přinesl ji k nám vlastně z mezinárodních fór, byl členem vlastně všech těch nejvýznamnějších mezinárodních organizací, které se zabývaly funkční urologií, jako je International Continence Society, International Consultation of Incontinence, v Evropské urologické společnosti, kde za to obdržel cenu a tak dále. Čili opravdu patřil nejen u nás, ale i v tom světovém měřítku k zakladatelům té funkční urologie a věnoval se mnoho let právě léčbě stresové inkontinence u mužů pomocí toho svěrače a do dneška vlastně on nebo pod jeho vedením na urologické klinice Všeobecné fakultní nemocnice implantovali téměř 400 implantátů, čili opravdu pomohl jenom v tomto stovkám mužů k zlepšení té kvality života. Mnoho let nejenže vedl naši společnost, ale máme sekce, takže vedl i tu sekci funkční urologie u nás a vychoval celou řadu funkčních urologů, ke kterým se tedy počítám i já, tak jsem mu chtěl jednak osobně a jednak za celou společnost poděkovat a bylo to opravdu tedy čest a potěšení, Tomáši, s tebou pracovat. Děkujeme. Já moc děkuji panu profesoru Zachovalovi, předsedovi společnosti, za přednášku, která jistě zajímavá, odborná. My se tady vždycky dozvídáme spoustu zajímavostí z nejrůznějších oborů
A zatímco stresová inkontinence je poměrně často zmiňovaná u žen, tak ona u mužů zřejmě existuje také a to řešení je samozřejmě daleko složitější pravděpodobně, předpokládám. A myslím si, že Tomáš Hanuš to má velkou zásluhu. Já o jeho zásluhách se krátce ještě zmíním později. Mezi ně patří i to, že on je vždycky byl týmový hráč. A mimo urodynamiku se také hodně věnoval onkourologii. A s panem profesorem Petruželkou, kterého tímto vítám na pódiu, dokonce měli společný grant, který v roce 2012, tak nějak přesně to nevím úplně, přispěl zásadním rozvojem oblasti onkourologie a o to jsem raději, že mohu pozvat k přednášce pana profesora Petruželku, který promluví o moderní systémové léčbě renálního karcinomu. Pane profesore. Vážené dámy, vážení pánové, milí Tomáši, děkuji za pozvání, je mě nesmírnou ctí promluvit na oslavě předání ceny profesoru Hanušovi, se kterým spolupracujeme ani nebudu říkat, jak dlouho, s tím, že zvolil jsem si téma onkourologie, protože je to téma, které je mně blízké, ale i Tomášovi též, takže chtěl bych jenom na začátek ukázat jakousi neblahou predikci výskytu a úmrtnosti zhoubných nádorů v období 2020, které už nastalo až 2040, kde tedy ty počty odhadovaných nových případů celosvětově budou narůstat s tím, že úmrtnost v podstatě svým způsobem bude klesat, respektujíc teda tu zlepšené výsledky léčby. Tady je ta neblá predikce pro Českou republiku, udává se v podstatě během 10 let až 18% nárůst incidence zhoubných nádorů, mezi které patří samozřejmě i renální karcinomy, na které bych se chtěl soustředit, a cesta ke snížení mortality je ve screeningu, časné detekci, ale též v inovativní terapii, na kterou bych se chtěl zaměřit u renálních karcinomů. Profesor Hanuš v podstatě se věnoval onkourologii, o čem svědčí v podstatě zde certifikáty jmenování do Rady komplexního onkologického centra Všeobecné fakultní nemocnice první lékařské fakulty. On byl ten, který se podílel na zavedení těch multidisciplinárních týmů a se záznamem z projednání každého nového pacienta, což stále probíhá a stále se to zlepšuje. Vystoupil na sympozium ke Světovému dni proti rakovině, kde ho poznáváte, nevím, kolik mu bylo let, ale vypadal pořád stejně, s tím, že podílel se na organizaci zimních urologických sympozí s onkourologickou tematikou, které probíhalo ve Špindlerově mlýně, toto je jeden z ročníku 2009, myslím, že už dále ta tradice nepokračuje z různých důvodů, ale zaměřil se potom na organizaci nebo spoluorganizaci pražských mezioborových onkologických kolokviů, kde je stálým členem organizačního a vědeckého výboru. Takže to je jenom na úvod, co se týká nádoru ledviny. Čerpal jsem ze zdrojů od profesora Hanuše, protože sám nejsem chirurgem, takže nádory ledviny tvoří především adenokarcinomy z jasných buněk, s tím, že jsou ještě některé další podtypy. S tím, že co se týká
vývoje chirurgické léčby, včetně parciálních resekcí, které se v současnosti roboticky stávají téměř standardem při stejné indikaci. O té už promluval v roce 2009 právě v tom Špindlerově mlyně. Tady vidíte rozsáhlé nádory s nádorovým trombem, kde tedy tým chirurgů, urologů společně tedy s kardiochirurgy řešili tyto pokročilé stavy, které v podstatě spočívají z extrakce nádorového trombu. A zde vidíte složitost této operace. Z jeho operační historie mě poskytnul ještě možnost zde ukázat operaci nebo operační preparát po odstranění sarkomu retroperitoneu, který vážil 13 kg a z té skupině naší se podařilo ho radikálně odstranit. Co se týká systémové léčby renálních karcinomů, o které bych chtěl promluvit, v podstatě ta cesta vede ke zlepšování nebo inovací, kontinuální inovací toho léčebného armamentária. Samozřejmě chirurgie a radioterapie jsou základní lokoregionální modality. Časem přistoupila systémová léčba, konkrétně chemoterapie, která u renálních karcinomů ale není vůbec účinná, a dostali jsme se do éry cílené terčové léčby a imunoterapie, která je v současnosti standardem léčby pokročilých renálních karcinomů, ale i imunoterapie v současnosti je indikována v adjuvantní léčbě po operačním výkonu, s tím, že vlastně ta onkologie se dostala do stavu takzvané precizní onkologie, personalizované onkologie, a tyto principy v podstatě jsou v současnosti základem všech inovací léčebných postupů. Tady bych jenom připomněl ty základní v současnosti modality, které jsou klíčové pro léčbu pokročilých nebo metastazujících renálních karcinomů. Je to imunoterapie s použitím tedy checkpoint inhibitorů neboli inhibitorů kontrolních bodů imunologické reakce, které jsou v podstatě působí na hostitele nemoci, to znamená vedou k odbrždění zablokované imunitní reakce, kdežto terčová terapie nebo cílená terapie využívá takzvaných tyrozinkinázových inhibitorů především, které působí přímo na nádor a vedou k urychlení léčebné odpovědi s tím, že v podstatě obě modality v léčbě renálních karcinomů se navzájem kombinují, jak paralelně, tak sekvenčně. S tím, že zde vidíte ten hlavní průlom, který nastal po zavedení té inovativní léčby, to znamená především imunoterapie, platí to obecně i pro ostatní nádory, umožňuje tu křivku přežití dostat do fáze plata. To znamená, je zde určité procento nebo počet pacientů, kteří jsou dlouhodobě léčeni, možná časem můžeme říct, že jsou i vyléčeni, na rozdíl tedy od chemoterapie, kde ta křivka v podstatě má trvale sestupnou tendenci, to znamená, že zde to plato chybí, a u těch tyrosinkinázových inhibitorů v podstatě tam se ukazuje, že časem se zřejmě též k tomu platu přiblížíme. To znamená, že ty výsledky jsou průlomové, patří stále pro léčbu pokročilého onemocnění, ale začíná se uplatňovat i účastných stádií, tím se myslí
adjuvance. Tady je jenom jakýsi obrázek, který byl prezentován na letošním ASKu, který je zajímavý v tom, že ukazuje, v čem v podstatě ta imunoterapie v současnosti působí, to znamená, urychluje odpověď pomocí tyrosinkinázového inhibitoru, dále zde odblokuje zabrzděnou imunitní reakci pomocí checkpoint inhibitoru, dále zde umožňuje vlastně účinnost té léčby, je to především modifikace mikrobiomu a přímo cílená terapie na dané antigeny v podstatě zvyšuje účinnost, takže ta léčba je velmi, velmi komplexní. Ta vývoj systémového terapeutického armamentária renálních karcinomů byl poměrně velmi dlouhý. V podstatě v roce 1992 Rosenberg a spolupracovníci první odstartovali tu cytokinovou éru, kdy podávali vysoké dávky interleukinu, který byl velmi účinný, ale nesmírně toxický. Byly zde řada kardiálních komplikací a podobně, ale bylo dosaženo řady kompletních remisí, ale tato léčba se pak neuplatnila v té vysoké dávce vzhledem k výskytu nežádoucích účinků. Dále zde byl používán interferon alfa, který vedl k léčebné odpovědi, která byla mnohem menší. Dále začala éra těch tyrosinkinázových inhibitorů, to začalo až po roce 2005, kdy tedy se, to byla éra sunitinibu, everolimu, axitinibu a nově cabozantinibu, to jsou všechno tyrosinkinázové inhibitory, to znamená, to jsou vlastně preparáty, které vstupují přímo do buňky a nádrové a tam ovlivňují proces předání signálu, na rozdíl teda od imunoterapie, o které už jsem mluvil, kde ta éra v podstatě začala kolem toho roku 2016-2018, kdy tedy v podstatě byly ty skupiny výzkumné dostaly za to Nobelovu cenu, konkrétně se jednalo o CTLA-4 inhibitory, jako je ipilimumab, a pak to byly v podstatě inhibitory, checkpoint inhibitory typu nivolumabu, pembrolizumabu a podobně. A teď jsme se dostali v podstatě do roku 2001, kde tedy už ty novinky spočívají spíše v kombinacích, než v nových lécích, takže ta správná indikace, kombinace dává těm nemocním největší šanci. Z těch novinek v roce 2023, v loňském roce, v podstatě bylo zavedení belzutifanu, což je v podstatě inhibitor přenosu signálu VGF, který se podílí na buněčné proliferaci, takže to je jedna z těch novinek, ty ostatní spočívají spíše v těch daných kombinacích. Tady jenom to je křivka z roku 2020, ale zde jednoznačně vidíte, že ta evoluce nových léků se promítla do celkové doby přežití v éře cytokinů, to bylo krátké, nyní se dostáváme do éry, kdy ty pacienti nám přežívají v pokročilém stádiu 3, 5 a více let. Takže ty současné možnosti systému léčby, nechci zabíhat do podrobností, jsou velmi jednoduché. Pro ty pacienty vybíráme vlastně tu léčbu na základě takzvaného prognostického indexu, který v sobě zaobírá rozsah tumoru, dobu do vzniku metastáz a podobně a dalších biochemických údajů, takže těch možností je celá řada a ukazuje se, že v podstatě u těch
nemocných středního nebo vysokého rizika, který se týká rizika diseminace. Základ je kombinace tyrosin kinázových inhibitorů plus těch checkpoint inhibitorů s tím, že to jediný kabozantin má své místo v monoterapii. Takže najít tu správnou léčbu je velmi obtížné, vyžaduje to týmovou spolupráci, takže ta doba těch interdisciplinárních týmů v podstatě je tím více zvýrazněna. Tady vidíte stávající armamentárium pro možnosti léčby v první linii s tím, že v podstatě ta poselhání první linie je možno nasazovat vyšší linie, tady je ten belzutifan a ty linie stále mohou prodloužit dobu přežití těch nemocných, co je tady ovšem je zásadní, že tady ten výběr je stále i v éře precizní medicíny pouze na základě toho prognostického indexu, to znamená příznivý, nepříznivý a ta doba genomické predikce zatím ještě nenastala. Tady je systémová léčba první linie víceméně přehledněji s tím, že v podstatě pořád je zde místo do klinických studií, protože zařazování do klinických studií s novými léky je jednou z preferencí, která by měla být dostupná všem nemocným z důvodu zařazování nových léků. Ta sekvence následné systémové léčby je ještě složitější, protože zase ne všichni nemocní jsou schopni svým výkonnostním stavem a dalšími parametry postoupit další léčbu, takže tam ta léčba je mnohem jednodušší ve smyslu, že se většinou jedná o monoterapii, především po vyčerpání tedy imunoterapie tyrosin kinázovými inhibitory. Tady bych chtěl jenom připomenout, že v současnosti máme k dispozici indikaci adjuvantní imunoterapie pembrolizumabem. To je léčba, která se dává u rizikových pacientů pooperačně po dobu jednoho roku, s tím, že ta nám zase sem přináší další kontroverze, protože jak naložit s pacienty, kteří začnou recidivovat při vlastně té adjuvantní léčby. My jsme se v minulosti v podstatě nikdy nesetkali, takže to jsou zase další otazníky, které je třeba řešit společně. Chtěl bych ještě upozornit na problém budoucnosti, to znamená, jak dál při progresi. Je zajímavé, že zde jsou různé klinické scénáře. Jeden z nich je progrese, která je asymptomatická, nevznikají nová ložiska, ale to ložisko jako takové se zvětší. Tady jsou kritéria léčebné odpovědi, které ovšem nemusí sledovat ten klinický stav, takže tady se ukazuje, že je možno pokračovat i při té asymptomatické progresi v imunoterapii, to znamená i tím se dosáhne oddálení vlastně té metastatické velké progrese, což je velmi obtížně pochopitelné, zejména pro plátce pléče. Další z novou možností je takzvaná oligometastatická progrese, to znamená, že se objeví metastázy kromě toho původního ložiska v dalších místech, které mají omezený počet a zde zase je možno pokračovat v
systémové léčbě plus přidat léčbu lokoregionální, to znamená léčbu chirurgickou nebo radioterapii a podobně, s tím, že v podstatě nejsložitější, jak už jsem říkal, je potom ta progrese, která je generalizovaná s klinickými symptomy, zejména u předléčených pacientů, kdy ty možnosti jsou významně omezené. Takže zde vidíte jakési vize, to znamená, my jsme před rokem 2004, bylo takzvané tmavé období, kdy jediná možnost byla vysoká dávka interleukinu 2 interferonu, pak bylo moderní období, to bylo od roku 2005, kdy tou terčovou terapii se podařilo prodloužit dobu přežití nebo dobu do progrese s tím, že byly velmi, velmi dobré léčebné odpovědi, které byly ve 30-40% a které až 80% v podstatě byly dlouhotrvající. Po roce 2010 bylo takzvané zlaté období, to znamená znovu obrození imunoonkologie s využitím právě z těch imunoinhibitorů, to znamená použití kombinace imunoterapie nebo imunoterapie plus terčová léčba, a diamantové období teprve přichází, protože se ukazuje, že ty principy precizní medicíny zatím nejsou úplně aplikovatelné právě na léčbu renálních karcinomů, protože ta léčba v podstatě se nedělá na základě genomického profilu, na základě vlastně těch prognostických kritérií, což nesplňuje principy precizní medicíny. To jsou ty prognostické faktory, kde vidíte, ty vycházejí vlastně z intervalu od diagnózy, z dalších parametrů plus období od odstranění nádoru k metastázám, a to je v podstatě postup, který neuplatňuje genomická kritéria precizní medicíny, takže to diamantové období ještě nezačalo, patrně začne. My o tom s profesorem Hanušem přemýšlíme, ale zřejmě to budou asi na naši následovníci, kteří se vyznají v těch genomických alternacích a ukážou, kterou genomickou alternaci inhibovat cíleně. Takže ta genomická klasifikace v podstatě povede k nové klasifikaci pomocí těch omických metod, jako je transkriptom, metabolom a další, ale to teprve je před námi, tak závěrem nastal určitě čas změny aplikace principu precizní genomické medicíny a změna přístupu kardioantní léčby ve světle nových znalostí je klinickou, dá se říct, urologickou urgencí, a zítra bude pozdě, takže to jsem věnoval profesoru Hanušovi. Děkuji, že tady byl s námi. Děkuji panu profesoru Vetrželkovi za excelentní přednášku, která opravdu postihla velmi obtížnou a velmi, velmi komplikovanou oblast onkourologie. Zmiňoval jsem to už, že pan profesor Hanuš, je to jeden z jeho zájmů a stál vlastně u zrodu a lidsky chtěl, aby vznikla nástavba, aby se ten obor rozvíjel, a ten rozvoj je opravdu nesmírně potřebný, jak to tady zaznělo, a to diamantové období nás asi opravdu jenom čeká zatím. A jsem velmi rád, že jste zmínil, že na tom chcete spolu ještě pracovat. To je dobře, protože perspektiva životní musí být. A když potom půjdete do těch genových a epigenetických změn a proteomů a tak, tak tam nás čeká budoucnost v oblasti onkologie, která je nesmírně složitá a nesmírně potřebná a bude potřebnější a potřebnější. Já teď poprosím o další přednášku pana profesora Brezu, předsedu Slovenské lékařské společnosti, akademika učené společnosti, který o té budoucnosti trošku promluví. A já, než on se ujme slova,
řeknu, že tady je několik věcí, pro které jsme rádi, že tady je a že jsou tady reprezentanti Slovenské lékařské společnosti. Jednak jsme v mnoholetých přátelských vztazích, jednak pan profesor Breza je urolog, jednak pan profesor Pajer, který tady sedí také, jistě s potěšením postřehl, že jeho otec, který byl urolog, je stále vnímán jako jeden z nejvýznamnějších československých urologů a řada českých urologů na něj s úctou a s láskou vzpomíná. A abych ještě toho Tomáše k tomu připomněl ještě jednou, tak musím říct, že on svůj doktorát věd v roce před 20 lety, je to Tomáš, před 20 lety získal na Komenského univerzitě v Bratislavě, že to ještě jako děkana musí dvojnásob těšit. Tak já teď poprosím pana profesora Brezu o přednášku o budoucnosti urologie, abychom věděli, kam to všechno půjde. Vážený páni prezident a viceprezident České lékařské společnosti, vzácné dámy, vážený páni, milý Tomáš, moja přednáška bude úplně jiná, teda jako všetky doterajšie, týká se urologie. Všetci víme, že tempora mutantur et nos mutamur in illis, a to isté sa týka urologie. Aj urológia sa mení a stárne. My stárneme s ňou a môžem vám povedať toľko, že súčasná urológia je úplne iná, ako bola pred 50 rokmi, keď som ja s urológiou začínal. Takáto je taká krátka história urológie. Začala v 50 rokoch minulého storočia, keď na základe progresívnych poznatkov, technických a technologického výskumu v chirurgii a v dôsledku potreby úzkej špecializácie jednotlivých chirurgických disciplín sa začal diskutovať o selekcii, o odštiepení jednotlivých chirurgických disciplín od všeobecnej chirurgie. Proti tomuto konceptu sa stávali dve významné osobnosti svetovej aj českej chirurgie. Bol to vo Viedni profesor Billroth, v Prahe akademik Arnold Jirásek. Na šťastie prevládli ale teda názory progresívnych ľudí a ukázalo sa, že naozaj to odštiepenie jednotlivých menších disciplín má zmysel a tak v 50. rokoch sa odštiepilo od všeobecnej chirurgie 13 jednotlivých disciplín. Urológia, ortopédia, kardiochirurgia, neurochirurgia, je ich naozaj 13, ja som ich rátal doma. Treba ale povedať toľko, že napriek relatívnej a formálnej samostatnosti týchto jednotlivých disciplín oni navzájom spolupracujú aj so všeobecnou chirurgiou a obohacujú sa navzájom, čo je veľmi, veľmi dôležité. Chcem vám povedať toľko, že urológia je fascinujúca disciplína, krásna, zaujímavá disciplína s obrovskou vývojou, teda kapacitou. Je to remeslo posvetené vedou a umením, pre ktoré najdôležitejšími orgánmi sú mozog a ruky operujúcich urológov, ako vidíte na tomto diapozitíve. Urológia, aby som teda definoval, čomu sa vlastne venujeme, venuje sa diagnostike, liečbe, dispenzácii, prevencii a výskumu chirurgických ochorení oblítek a horných močových ciest u obidvoch pohlaví, chorobám pohlavných orgánov u mužov, odberom a transplantáciám obličiek, o tom nechcem hovoriť, ale aby ste všetci vedeli, prvé transplantácie obličiek v Európe, aj v Čechách, aj na Slovensku vykonali urológovia. A treba povedať ešte jednu vec. Urológia sa venuje týmto problematikom a týmto chorobám u pacientov každého veku, od narodenia až po hrob. Prečo vôbec uvažujeme o budúcnosti urológie? Totiž v priebehu posledných 10 rokov došlo v odbore urológia k podstatným zmenám. Došlo ku kvalitatívnemu aj kvantitatívnemu rozvoju nášho odboru. Došlo k superšpecializácii a vzniku pododborov základného odboru urológia, ktoré sú tu navenované. Laparoskopia, povedzme, gynekologická urológia, andrológia, detská infekcia a tak ďalej. Už sme o tom počuli niečo z predchádzajúcich prednášok. My musíme jaksi dospieť k istým strategickým opatreniam, ktoré zabezpečia budúcnosť urológie a umožnia realizovať nevyhnutné zmeny v rôznych oblastiach tohto odboru. Toto boli faktory, ktoré podmienili pokrok v urológii. Jednak bol to technický a technologický pokrok, ako som už povedal, veľmi významný pokrok vo farmaceutickom výskume,
vo vzťahu k transplantáciám orgánov, povedzme, vo vzťahu k imunosupresii ako takej, faktory epidemiologické a demografické, o tých by som rád hovoril niečo viacej. Tie demografické zmeny sú zaujímavé. V priebehu posledných 100 rokov, v priebehu jedného storočia, sa priemerný vek mužov a žien v Európe zvýši o 30 rokov, pričom pribúdajú hlavne ľudia vyšších vekových kategórií. Toto je Arbor Vitae teda z roku 1950, kde vidno teda, že definitívne v tom čase prevládali mladí ľudia, aj dievčatá, aj chlapci. A tento Arbor Vitae sa po 80. rokoch mení takto. Začínajú sa objavovať naozaj tie najstaršie kategórie. Pre urológiu to znamená toľko, že s týmto zvyšovaním priemerného veku a veku dožitia a zvyšovaním frekvencie starších pacientov sa zvyšuje aj frekvencia, incidencia a prevalencia urologických ochorení. Chcel by som povedať, že typicky stúpajú benigné aj vo vzťahu k prostate benigné, ale aj maligné ochorenia. A maligné ochorenia aj ostatných orgánov urogenitálneho systému. Stúpajú teda funkčné poruchy, o ktorých už sme počuli prekrásne prednášky. Medzi tie funkčné poruchy patria aj sexuálne poruchy, povedzme erektilná dysfunkcia, inkontinencia moču, alebo syndrom nedostatku testosterónu, ktorý u mužov nie je taký výrazný, ako je to u žien, ktoré trpia teda menopauzou, no ale tak to už býva. Taký je život, taká je medicína. Súčasná urológia je charakterizovaná aplikáciou mini-invazívnych techník, používaním ultrazvukových, laserových, radiofrekvenčných metodik, robotizáciou a endoskopiou. Všetko toto je podmienené hlavne veľmi precíznymi zobrazovacími aparatúrami s vysokou rozlišovacou schopnosťou, ako som sa to snažil napísať na tomto diapozitíve. Miesto urológie, čo sa týka, alebo miesto urológov, ale aj urológie medzi ostatnými medicínskymi odbormi, zostane nezmenené. Urológia bude ďalej existovať ako samostatná disciplína, rovnako potrebná a rovnocená ako iné medicínske disciplíny. Čo je dôležité povedať je to, že v medicíne ako také neexistuje koncept nadradenosti a podradenosti jednotlivých medicínskych odborov. Čiže urológia je rovnocená iným medicínskym odborom. Z titulu starnutia populácie sa zvýši jej väčší, alebo získa ešte väčší vplyv a dôležitosť. Bude smerovať ešte ďalšej superšpecializácii a k ešte ďalšej užšej spolupráci s ďalšími odbormi. Napríklad vám ako príklad poviem laparoskopiu. Aj v laparoskopii sa budú špecializovať onkolaparoskopisti, ja neviem, rekonštrukční laparoskopisti a ďalší. My musíme zlepšiť akademickú pozíciu urológie, a síce účasťou urológov v klinickom a v základnom výskume, v spolupráci s Akadémiou vied, s farmaceutickým priemyslom a riešiť výskumné granty. Využba urológia, toto by som chcel povedať, toto je dôležitá vec. Každý mladý urológ sa musí rásť a učiť od svojich spolupracovníkov, od svojich prednostov, od svojich primárov, prednostov kliník. A to nie len urológiu ako takú, ale aj disciplínu, presnosť a zodpovednosť a vzťah k svojim pacientom a spolupracovníkom. Totiž urológia, ako sme už tu počuli, myslím od pána profesora, nie je one-man show, teda to je disciplína, ktorá je multidisciplinárna po tejto stránke. A preto treba vedieť toľko, že sám človek nedokáže nič, treba sa naučiť spolupracovať s inými disciplínami. To nie je hanba. Ja sám svojim mladým spolupracovníkom radím, aby sa poradili, ja neviem, s onkológmi, s geriatrami, s gynekológmi a tak ďalej. Toto je Hippokrates, otec medicíny, to vám nebudem hovoriť, to vy ste poznáte všetci. Ale ak dovolíte, posledné tri diapozitívy sú také sentimentálne, aspoň pre mňa. Verím, že aj vy to budete takto v dobrom vnímať. Tohto gentlemana vám iste nemusím predstavovať. Jaroslav Blahoš sa narodil v roku 1930, zomrel v roku 2018. Bol to človek mimoriadnych odborných, aj ľudských a morálnych kvalít,
ktorý zohral mimoriadne významnú úlohu aj vo vzťahu k Slovensku a k slovenskej medicíne ako takej. V čase, keď bol prezidentom Svetovej zdravotníckej organizácie, pomohol Slovenskej lekárskej spoločnosti etablovať sa v tejto medzinárodnej situácii. Takže Slováci ako takí spomínajú na profesora Blahoša s úctou, vďakou a ďakujem vám pekne za pozvanie. Som veľmi rád, že sme sa mohli zúčastniť dneska okrem iného aj účasti na jeho hrobe. Tak toto je Tomáš Hanuš. Tomáš, iste ho poznáte, sedí tam s docentom Jarolímom, špičkovým, teda českým urologom a chirurgom. Vzadu sedí primár Baláš, to je prednosta urologické kliniky v Banskej Bystrici. Ale k Tomášovi chcem povedať toľko. To je urolog európskeho alebo svetového rangu, ktorú si vážia a oceňujú naozaj všetci, jak si urologovia, a nielen urologovia, ale medicínski pracovníci po celej Európe. Tomáš Hanuš je jeden z troch čestných členov Európskej urologickej spoločnosti, čo je teda cena mimoriadne vzácna a významná. Tu na Tomáš stojí pri vtedajšom predsedovi alebo generálnom sekretárovi teda Európskej urologickej spoločnosti, volal sa Per Anders Abrahamsson zo Švédska. Tí ďalší, toto hlavo vy ste poznáte, to je Jano Breza a stojí tam aj profesor Kliment z Martina. A posledný diapozitív, ktorý vám chcem ukázať, ktorý ukazuje človeka, ktorý stojí vpravo, je to Emil Tanago, svetový urológ, ktorý sa venoval vo svojej práci hlavne problematike, ktorú rozvíjal aj Tomáš Hanuš. Teda urodynamike a funkčným poruchám dolných močových ciest. Profesora Hanuša dobre poznal, vážil si ho. Emil Tanago zomrel v tomto roku v decembri, bohužiaľ. V januári. Takže Tomáš, na záver dovol, aby som povedal pred touto spoločnosťou. Slováci ťa majú radi, Slováci si ťa vážia. Verím, že aj ty máš k Slovensku podobný vzťah. A dovol, aby som ti teda z tohto titulu venoval jednu takú celku peknú knižočku o Bratislave. Hádam, ťa poteší. Ďakujem pekne za pozornosť. Tomáši, už tady. Tak já myslím, že za všechny mohu velmi poděkovat panu profesoru Brezovi za krásnou přednášku i za to připomenutí toho, že urologie jako obor je nesmírně široká, že bychom jistě mohli ještě přednášet na mnoho dalších témat. Jsem rád, že vzpomněl transplantaci ledvin a také je to takový krásný příklad té naší československé vzájemnosti. Ta první transplantace ledvin byla poměrně mladá pacientka z Košic. A transplantace proběhla v Hradci Králové. Je to dávno, ale patří to k tomu, že jsme profesor Navrátil tehdy u nás to dělal. Takových vazeb je asi mnoho, ale my teď přikročíme k tomu, že poprosím pana profesora Tomáše Hanuše, aby nám řekl pár slov i on. A než se on k tomu rozhodne, odhodlá, tak jenom drobné připomínky. Už to tady mnohokrát zaznělo. On obdržel mnoho cenných uznání, ocenění od toho čestného členství Evropské urologické společnosti. On třeba má velmi dobré vazby k New Yorkské sekci Americké urologické společnosti a nemýlím, že se dvakrát tady organizovalo zasedání té americké New Yorkské sekce tady v Praze a také jejich čestným členem. Nebo nejsi? Já myslím, že jo. Myslím, že to tam někde bylo. Ale k těm všem odborným a vědeckým úspěchům a metodickým pokrokům, na kterých se podílel a kterým pomáhal se dostat, já si myslím, že je potřeba taky říct, že to je mimořádně vzácný a čestný člověk. On se narodil, a myslím, že to ještě je možno říkat, když to vypadá neuvěřitelně, v roce 1951 a byl vychováván v rodině evangelické katolické vzájemnosti, vzájemné tolerance a úcty.
A myslím, že byl v tomto duchu vychován excelentně dobře a že je krásným příkladem toho, že to je člověk s mimořádnou ctí, tolerancí k ostatním a úctou k ostatním a současně tou vzájemností, kterou přenáší do lidských vztahů. Já myslím, že Tomáše je potřeba si vážit nejenom jako špičkového odborníka urologa, ale také jako člověka. A jsem velmi rád, že dostává dnes tu cenu a poprosím ho, aby nám řekl pár slov ještě o sobě jak sobě a o oboru. Vážení a milí prezidenti, Štěpáne, Janko, vážené předsednictvo, jak české, tak slovenské urologické společnosti, Spectabiles, pane děkane Pajere, pane děkane Okurko z první lékařské fakulty, vážený pane prezidente Romane české urologické společnosti, kolegové, kolegyně, přátelé, rodino, je to pro mě skutečně výjimečná chvíle, kterou teď prožívám. Děkuju za udělení slova. Ač jsem si připravoval poděkování, tak teď je trošku hůře generuji a hledám. Nicméně jsem si připravil takový tahák v podobě aspoň obrázků těch, kterým bych chtěl poděkovat. Samozřejmě, že si velice vážím této nejvyšší pocty, kterou udílí předsednictvo České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně a přijímám tuto cenu s pokorou a také s vědomím, že se nejedná o ocenění mé práce, ale že to je ocenění celého oboru naší vědecké společnosti ve svazku a v lůnu Purkyňovy společnosti české. A děkuji, že mě navrhla Česká urologická společnost a že předsednictvo takto rozhodlo. Je to ocenění podle mě i práce týmu v mé alma mater první lékařské fakulty, kde v jejím svazku bych řekl od svých studentských let je to půl století a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze to bude velmi brzy také téměř půl století, 45 let určitě. A mojí domovskou klinikou byla od mého nástupu po vojenské službě urologická klinika Všeobecné fakultní nemocnice. Takže to je to, či bych chtěl začít poděkování předsednictvu České lékařské společnosti. Vztahy s panem profesorem Blahošem jsme měli po dobu, kdy já jsem měl možnost vést Českou ruskou společnosti nejenom korektní, ale přátelské a vždycky jsme zažívali jeho podporu a zájem o náš obor a byl jsem velmi rád, že jsem se dnes ráno mohl zúčastnit uctění jeho památky i u jeho hrobu v Roudnici nad Labem. A jsem rád, že Česká urologická společnost není solo vědecká společnost, ale že je ve svazku této krásné české lékařské společnosti. Děkuji tedy profesoru Zachovalovi jako předsedovi České urologické společnosti a profesoru Krhutovi jako vědeckému sekretáři a ostatním členům tohoto výboru za návrh, nominaci a posléze za udělení této ceny. Jenom krátce, urologická společnost vznikla v roce 1953 prvním předsedy profesor Neuwied z Brna, profesor Schwab z Hradce Králové, profesor Kučera z Olomouce, pak profesor Hradec z Prahy a už od začátku se hlásila k těm kořenům významných osobností české medicíny Karla Pavlika, Majdla, Otakara Kukuly a troufám si říci, a všichni jsme se snažili a vždycky se budeme snažit o to, aby byla součástí té bohaté historie kvalitní české medicíny. Zde pro přehled polistopadový předsedové, docent Radko Petřík jako první, a pak jsme se střídali a nyní je to profesor Roman Zachoval. Jak jsem už zmínil, alma mater, první lékařská fakulta, děkuju a jsem rád, že tady je Spectabilis pan profesor Martin Okurka, Všeobecná fakultní nemocnice. Tato budova brutalistního socialismu
tam mě přivítala spolu s docentem Kočvarou. Jsme tam začínali v 76. roce a prvním šéfem, ale také učitelem, byť velmi přísným, ale vždy korektním, byl pan profesor Eduard Hradec, který pak nejenom, že nás vyučoval, rádi na něj vzpomínáme a zase v součinnosti s Purkyňovou společností jsme založili Hradců večer, který každoročně probíhá. Dalším učitelem byl docent Petřík, Radko Petřík, který tady na obrázku přebírá s rukou právě pana profesora Blahoše ocenění čestného členství Purkyňovy společnosti, prvním primářem primář Matras, prvním šéfem oddělení a posléze mnohaletým šéfem a také byl vědeckým sekretářem naší společnosti pan profesor Dvořáček, autor mnoha publikací, zastával mnohé funkce i v mezinárodním kontextu a jistě významně ovlivnil a podepsal se na mé profesní kariéře. Jistě rád zmiňuji profesora Šimona Nestora, nejstaršího dosud žijícího profesora urologie, docent Jarolím, souputník, vrstevník se dá říci, ale také velký učitel, radikální prostatektomie nebo náhrady močového měchýře po cystektomii, to nás učil on. Jistě svůj vliv měl i kolega Miroslav Hanuš a byť mladší, tak velmi, velmi skvělý operatér, profesor Babiuk, nyní děkan druhé lékařské fakulty a přednosta urologické kliniky, od kterého jsem se mnohé naučil. A pan docent Kočvara, my jsme vlastně spolužáci od gymnaziálních let, tak to někdo spočítejte. A já mu vděčím za mnohé právě v dobách vedení urologické společnosti, kdy byl vědeckým sekretářem, kdy byl zástupcem i po dobu mého šéfování kliniky. A je to, když vypíchnu jednu jeho oblast, v které je světovým a evropským expertem, tak je to ta oblast dětské urologie, rekonstrukční urologie. A v české medicíně on byl po akademiku Berdenovi, který po 70 letech dal dohromady před rokem monografii objemnou spolu s ostatními autory dětské urologie. A já mu jemu děkuju v tomto přehledu za to, že takto spolu můžeme dlouho a doufám ještě budeme putovat. A jsem vděčný i za současný tým a vedení urologické kliniky v čele s profesorem Soukupem, docentem Čapounem. Jsem rád, že je tady v předposlední řadě sice, ale jinak je to špičkový odborník, primář Pešel, primář Zámečník a ostatním z kliniky. Jsem vděčný za pomoc. Z těch osobností české urologie bych si dovolil ještě připomenout docenta Záťuru, dlouholetý přednosta olomoucké kliniky a také dlouholetý šéfredaktor české urologie, současný šéfredaktor české urologie a také viceprezident české urologické společnosti, přednosta plzeňské kliniky, profesor Hora. První takový pokladník, který dostal na svá bedra záběr v těch polistopadových změnách, pan profesor Pacík, který jednak přednosta dlouholetý brněnské urologické kliniky a také redaktor urologických listů. No a ty vazby na slovenskou urologii tady již byly zmíněny a ty opravdu na mé straně jsou jednak dlouholeté a jednak vřelé a osobní. A když jsme v kuloárech se včera třeba bavili, tak trochu litujeme a budeme se snažit, aby ta mladší generace je více rozvíjela, protože nemůžeme zapomenout, a určitě já ne, na profesora Zvaru, profesora Horňáka, přednosty bratislavské urologie a prezidenty slovenské urologické společnosti. Tohoto pána představovat nemusím, ale jeho manželka jistě velkou oporou a podporou za celou éru jeho kariéry významné s tím, že pan profesor Breza mnohé kongresy československé, ale i mezinárodní na půdě Československa organizoval zimní urologická sympózia na ty, které se konaly na Štrbském plase, vzpomínáme nejraději. Profesor Kliment, další jeden z prezidentů Slovenské urologické společnosti, docent Minčík,
profesor Švihra, docent Lupták z Martina, profesor Valenský z Košic. A chtěl bych zmínit i ty vazby osobní na tu Evropskou urologickou asociaci. Profesor De Bruyne, který jako prezident Evropské asociace podporoval české urology. Kolegové profesor Čepel, profesor Artibány pomohli zavzít české urology do aktivit Evropské školy urologie nebo té středoevropské urologie, konaly se meetingy v Praze, založily se rezidenční edukační programy a dodnes se konají v Praze a pomohli vtáhnout do tvorby významného materiálu typu doporučených postupů pro urologii další české urologie. A již zmíněné to, co viceprezident, pan profesor milý Vladimír Palička zmínil ten kontakt s tou New Yorkskou sekcí americké asociace, tak dvakrát jsme se podíleli na organizaci tohoto výjezdního zasedání a určitě tam vznikly přátelské vazby, kterých pokračuje třeba například právě profesor Zachoval a tu personu, která to v této době stále ještě zajišťuje ten kontakt, je profesor Greenberger. A nyní určitě, možná jste ho čekali na začátku, já jsem si ho nechal na závěr, zvláštní poděkování těm, kdo se možná divili, proč tolik chvály slyší najednou na někoho, koho vídají doma dnes a denně po mnoha desetiletí, ale je to tedy těm, kdo znají i moje ctinné stránky, chyby, zlozvyky mnohokrát, ale mi pomohli se vymanit z různých lidských trápení a starostí a díky nim tady stojím, umožnili mi můj nejenom profesní, ale i osobní růst a cena je i vlastně pro ně. Tak jistě rodiče, maminka, táta, moji sourozenci, jsem rád, že tu všichni tři jsou se mnou, děkuji za jejich podporu a ta osoba, která si zaslouží to poděkování největší je moje žena Eva, která zase už skoro půl století na začátku se vzdala, omezila kariéru, se dá říct, svojí profesní, jako talentovaná grafička, aby se mohla věnovat rodině a vychovala naše tři děti. A zase jsem rád, že jsou tady mezi námi germanistka, diabetoložka, radiolog a ty nám dali o něch zmíněných 8 vnoučat, také jsem rád, že většina je tady. A přál bych jim, aby mohli žít v míru, aby mohli studovat, dělat to, co je bude bavit, na co budou mít a pak také dělat tak smysluplnou práci s takovým uspokojením, jako jsem jí mohl doposud vykonávat já. A přeju to nakonec vám všem, přeji to celé české urologii, nejenom na přelomu tisíciletí, kdy jsme se o to pokusili nějakým způsobem sumarizovat a aby to bylo zase v té krásné symbióze s tou mateřskou náručí České lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně. Takže quod bonum, felix faustum, fortunatum quae sit. Ať je to vše k dobru, štěstí, blahu a zdaru. Děkuji. A Bach by přidal a já se k tomu přidávám solideo gloria. Děkuju. Tak myslím, že i chvíli dojetí k tomu patří a je to správné. Děkujeme Tomáši. Než vám všem umožníme, abyste osobně pogratulovali panu profesoru Hanušovi, tak ještě proběhnou dvě události. O první z nich poprosím pana profesora Svačinu, předsedu České lékařské společnosti. My teď malinko odbočíme z urologie, ale jenom na malou chvíličku. Tak
prosím, jestli budeš tak laskavý. Dámy a pánové, dovolte, abychom využili této příležitosti a udělali jednu zlatou medaili České lékařské společnosti. To je druhé nejvyšší ocenění, které máme. Udělujeme jich tak 5 až 10 do roka. Větší část v Senátu při udělování cen za knižní publikace. Letos tomu bude také tak. Ale letos se dožil významného jubilea 90 let pan profesor Tůma, který se také zapsal do dějin české medicíny významně jako přednosta radiologické kliniky v Motole, jako významný pediatr a také jako ředitel odboru na ministerstvu kolem roku 2000. Je to vysoký věk a tráví čas tady v tom regionu, takže jsme využili toho, že tuto zlatou medaili předáváme zde. U těchto medailí není žádná trubka s diplomem, protože na té medaili je přímo veryto jméno toho dotyčného. Takže pane profesore. Tak já vám blahopřeju a děkuji za to, že se všechno udělal. Vážení, nevím, jak otitulovat všechno to předsednictvo, ale děkuji celé lékařské společnosti Jana Evangelisty Purkyně za čest, které si velice vážím a která mě dojímá. Děkuji vám za přítomnost a dovolím si malinko poopravit sdělení, jestli mi dovolíte, sdělení o tom, že já jsem jiného typu. Já myslím, že to, co uslyšíte, moje vzpomínky na mládí medicínské, souviselo totiž s jedním jmenovaných tady s profesorem Hradcem. Za jehož období, ještě dříve, než postavil tam tu novou nemocnici vedle Nalezince na Karlově, tak s kolegy Tomášem a s docentem Kotvarou jsme spolupracovali na společných akcích. Byla to doba kolem roku 50, v 60. letech minulého století. V roce 57 tehdy švédská trojka radiologů Chilber, Erik Schön a Rüde vydali monografii o mikční cystografii u dětí, kterou zachycovali seriograficky na velký formát filmu. My jsme tehdy dělali spoustu těchto vyšetření na dětské klinice, které vedl tehdy pediatrický chirurg profesor Václav Kafka a kolem bylo na dětských klinikách nefrologové, například docentka Hradcová, a tím pádem jsme i spolupracovali, respektive profesor Hradec, jako tehdejší urolog, osobnost urologie, dohlížel na vyšetření. A my jsme byli radiodiagnostici, pediatričtí radiologové. A dělalo se těch vyšetření tehdy spousta. Během 5 let 1962 až 66 jsme vyšetřili 1000 dětí mikční cystografii a dělali jsme u nich téměř 1200 vyšetření. A využili jsme v zařízení, které jsme už tehdy primárně používali k hemodynamickým studiím v dětské kardioangiologii. A zachycovali jsme mikci od začátku do konce, včetně rezidua a tak dále, jednak seriograficky, ale hlavně kinematograficky. Získali jsme obrovské množství údajů z jednotlivých těch fází mikce a z jednotlivých
které přišly navíc, protože to bylo zachycená dynamika toho procesu. A použili jsme tehdy známosti z ČVUT, které vlastnilo druhý počítač, který se k nám dostal, Minsk 2, a byl to první počítač v Československu tehdejším, který byl věnován po armádě na účely vědecké nebo technické. A oni neměli žádný materiál, kterým by mohli naplnit ten výkonný počítač. A my jsme získali během krátké chvíle obrovské množství údajů, které jsme zpracovali rovněž pomocí československého skupiny Chytil, Hájek a Ivan Havel, kteří vymysleli metodu, jak zpracovat obrovské množství vlastně matematických dat formou jakéhosi data miningu. Takže jsme získali u toho velkého souboru dětí řadu odpovědí, které jsme postupně zpracovávali. Abych to zkrátil, myslím si, že to připomínám proto, že chci pogratulovat celé urologické společnosti, jak pokračuje v tom, co se z hemodynamiky vlastně poučili na urodynamiku a další vyšetření, která se provádějí teď v Motole na dětských klinikách, kam se dětské kliniky z Karlova přestěhovaly, tak tom pokračuje i personální komunikace mezi dospělou a dětskou urologií, alespoň v tom, pokud já vím, pražském prostředí. Myslím si, že připomínka z toho našeho začátku stojí za připomínku, tedy šlo o tehdy největší soubor vyšetřených dětí, k tomu dynamicky, a obrovské množství údajů bylo zpracováno počítačem. Čili nejen v rentgenologii, ale myslím, že i pro urologii, neli vůbec pro medicínu vůbec, šlo o jedno z prvních zpracování materiálů vědeckých pro vědecké účely pomocí počítače. A pro sebe osobně si od té doby pamatuju, že to mělo okamžitý výsledek třeba v medicíně, v pediatrii, tím, že už 50 let, minimálně 50 let od té doby, se nemusí enuretici podrobovat rentgenovému vyšetření. Vám gratuluju a děkuji vám za pozornost. Děkuji a ještě jednou gratuluji panu profesorovi. Ti, kteří tady nejste poprvé na těchto slavnostních setkáních, musíte být jistě překvapeni, že dosud nezazněla hudba, která byla vždycky neoddělitelnou součástí a většinou jsme ji dělali, takže jsme s ní i prokládali jednotlivé přednášky. Tentokrát jsme se rozhodli, že ji zařadíme na závěr, abyste měli všichni možnost si nejenom užít krásná hudebního představení, ale abyste mohli si znovu v hlavě promítnout všechno, co tady dneska zaznělo, co tady mohlo zaznít a co by mělo zaznít, a abychom ukončili ten dnešní dopolední program krásným vystoupením. Já bych v tento okamžik rád pozval na pódium třígenerační hudební soubor. Je to vystoupení předních českých violončelistů. A já prosím pana Jiřího Hoška, který vede tu skupinu, spolu s jeho dcerou, která se jmenuje Dominika Weiss-Hošková, a jejím synem, tedy třetí generací v této rodině,
mladého klarinetisty Mišu Weisse. Prosím, abyste přišli mezi nás a abyste nám předvedli své hudební vystoupení a potěšili nás. My jsme dohodnutí, že pan Hošek sám uvede jednotlivé skladby a informaci o nich a my mu teď pomůžeme možná nainstalovat představení. Tak je všechno připraveno, nyní tedy pro jistotu si dovolím připomenout skladby, které připravili. Jednak teda vítám svoji dceru Dominiku Weiss-Hoškovou, která už tady mnozí znáte, a s ní ještě vystoupí její prvorozený syn, ale je to tedy druhé dítě v pozadí, protože jak už jsem říkal minule, Dominika má 4 děti, všichni hrají, každý na jiný nástroj. Micha se jmenuje opravdu Micha, nikoliv Michal, není to technická chyba, to taky je důvodu si připomenout, ale opravdu je to Micha Weiss. A zahraje vám na začátek skladbu od Nilse Gadeho, což je vlastně současník i hudebně Roberta Schumana, takže ta hudba je nesmírně romanticky podobná tomu velikánovi romantického období. Tak tím bychom zahájili druhý koncert. Původně jsme měli připraveno, že to bude na 3 bloky, tak to teď budete mít na jednou, ale myslím, že to zvládneme, protože čas přece jenom pokročil, tak se do toho nepustíme. Takže
Thank you.
původně pro zpěv, ale violončelisté jsou takový, že si ty věci upravují pro sebe. Jedna z těch krásných úprav, která zní dobře, podle mě dokonce lépe na violončelo, než se to zpívá, je slavná melodie sikánských melodií, která je proslulá pod názvem Když mě stará matka. Thank you.
přemýšleli, co bychom vám tady nabídli opět autentického, protože u Smetany vám asi nemusím připomínat, že to jsme zvolili záměrně, protože ho máte pár metrů připomenutého od vašeho sídla, protože, jak známo, Bedřich Smetana dokončil svůj život na té psychiatrické klinice a svatbu měl naproti v kostele svatého Štěpána, stejně tak i Bohře. Takže to byla jedna taková autentická věc. A druhý Gerius Lucie Antonín Kraft, což je naše rodinné stříbro, to je zase autor, který je období klasicismu, který sloužil u řadě cipán, naposledy tedy byl ve službách knížete Lobkovice, o povídání se říkám na někdy jindy, ale Gerius Lucie je, že ten pan Lobkovic měl tady nedaleko v Roudnici ten zámek, kde on posledním angažmára v jeho kapele, pak hrál také na jezeří s tím zámkem, no a měl také syna, který hrál na violončelo a právě z těch duet, která jsou pro dvě violončela, je úžasné právě toto, protože je na téma z Mozartovy opery Kouzelná flétna a jak se tenkrát, jak bylo tenkrát zvykem, když byla nějaká slavná melodie, tak virtuózové si k tomu udělali variace, pak tedy to bylo úspěšné samozřejmě automaticky a o to se teď budeme také snažit. Takže zapochutejte se do autentické hudby, která určitě zněla tady nedaleko v té Roudnici a je to tedy duetino Papagena Papageny z opery Kouzelná flétna, ovšem zpracované pro dvě violončela od violončelového virtuóza a skladatele našeho rodinného stříbra Antonína Krafta. Thank you.
závěr vám zahrajeme už ve našem komorním triovém obsazení poslední veselé kousky. Já si vám materi tady jeden stojá. Takže na závěr to má být něco, co vás opravdu rozveselí. Vybrali jste kulturní melodii nebo jednu z těch krásných melodií, kdybych tak byl Robočil z muzikálu Šumach na střeše. Thank you.
děkujeme triu rodiny Hoškových za krásný hudební zážitek a za obohocení našeho dnešního 660. Purkyňova dne. A než poprosím o závěrečné pozdravení pana profesora Svačinu, tak upozorním na to, že teď přijde ten hodný okamžik, kdy všichni můžeme pogratulovat panu profesoru Hanušovi k jeho dnešnímu ocenění. A pak jste prosím všichni zváni na prohlídku zámku zámeckých zahrad, ale samozřejmě především na raut obědový, který je pro všechny připraven. Pane profesore, buďte laskav. Tak já děkuji hudebníkům, děkuji vám všem, že jste přišli. Blahopřeji ještě jednou panu profesoru Hanušovi, máte možnost mu popřát. Kdo půjde na prohlídku zámku, nebojte se, oběd mu neuteče, všechno je zorganizováno, předsednictvo se sejde hned po obědě. Tak, hezkou cestu odsud pak.